Ahoj, já vás všechny zdravím a vítám u nového videa a tohle to bude to nejlepší za rok 2017. Na toto video jste se dlouho někteří těšili, já teda osobně taky, protože to bude takové shrnutí toho nejlepšího mých vlastně oblíbenců za rok 2017. No a nechci, aby to video bylo extrémně dlouhé, aby mělo hodinu, takže si to rozdělíme. Dneska vám natočím dekorativku a potom příště pleťovku a možná nějakou domácnost dětí. Uvidíme, jak to vyjde s časem. Mám tady zkrátka věci, které teďka momentálně používám, které mi hodně vyhovují a které v podstatě nejčastěji vytahuji, když se líčím. Já jsem se dneska standardně takhle trošku víc nalíčila, i když v tom videu to zase vypadá, že moc nalíčená nejsem, ale ve skutečnosti vězte, že to je víc výraznější, takže až půjdu do školky za chvilku, tak si to musím trošku poupravit, aby se mě nelekly. Takhle já se totiž líčím, když jdu na nějakou událost, jako běžně to takhle nenosím. I když jsem to dřív nosívala, takhle výrazně jsem se malovala, ale postupně, jak jsem na mateřské, čím dál tím delší dobu, už to jsou vlastně 3 roky, 3,5 roku, tak té dekorativky trošku ubírám a opravdu mi stačí velmi málo. Takže je to v podstatě takový minimalismus teďka u mě, na ty produkty, které teda mi vyhovují a sedí a jsou pro mě top, teďka uvidíte. Tak jdeme na to. Začnu podkladovou bází. Podkladové báze používám opravdu zcela minimálně. Ale když je nějaká větší událost, jako jsou nějaké narozeniny, svatba, křtiny, já jsem tady ten produkt strašně ráda používala, takže když je ta možnost, tak ho použiju, protože s tím make-up samozřejmě vydrží další dobu. Ale je to v podstatě takový přírodní primer, dalo by se říct, protože vám krásně vyhladí pleť a přitom je bez obsahu chemie, takže je to Mádara, tady ten krém, který je za mě úplně špičkový. Je organický, organic skincare, tady píšou i na velmi, velmi suchou a citlivou pleť, takže toto mi maximálně vyhovuje, je opravdu úžasný, jo. Ten můžu doporučit. Já jsem tady ten kupovala v zahraničí, konkrétně na Look Fantastic, myslím, že to bylo. Když tak, já vám dám odkaz určitě pod video, protože ne všechno si pamatuju, kde jsem to kupovala, ale něco třeba mám i z Beauty Boxu, z Look Fantastic, kde taky odebírám vlastně ten box, takže tam mi něco taky chodí, takže já vám dám potom všechny odkazy, které najdu dolů pod video, takže tenhle ten mám moc ráda, má 20 ml a stačí ho velmi, velmi málo. Jako další tady mám korektor. Je to pro mě úplně stěžejní produkt a kdybych si mohla vybrat jednu věc, kterou opravdu používám skoro denně, byl by to korektor. A já teďka mám od Astoru tenhle ten Perfect Stay 24 hodin. Je skvělej, nezalizá do vrásek, vydrží celý den, krásně jemně kryje, hezky rozjasní, takže mě tady ten maximálně vyhovuje. I ta barva mi sedí, já mám, nevím, jestli to najdu, 002 Sand, myslím, že by to mělo být. A já doufám, že se teda ještě prodává, protože já se teďka snažím ty věci, které mám doma, i dodělávat. Můžu ještě doporučit další korektory, které mi maximálně vyhovují a na ty určitě nezměním nikdy názor, protože ty mě zatím taky nikdy nesklamaly, a to je Maybelline Fit Me korektor a potom od Rimmelu Stay Match. Když mi dojde tenhle, tak si koupím jeden z těch korektorů, které teďka jsem vám teda říkala, protože nechci úplně si kupovat korektory, abych tady měla 3-4, protože jak říkám, odebírám Beauty Box, tam něco vždycky najdu, co mi přijde, takže hold, nechci to úplně plácat všechno dohromady, protože pak ty věci většinou projdou, mají nějakou expiraci a je to potom škoda, že jo. Potom tady mám make-up, no make-up. Je to spíš takový make-up, ultralehký make-up bych to nazvala, The Ordinary. Je to make-up, na který jsem se chystala dělat nějaké líčení, ale bohužel jsem před Vánoci v těch posledních předvánočních dnech dostala opravdu šílenou rýmu a bylo by to o ničem, já jsem se moc necítila. Video určitě uvidíte, já ho v průběhu doufám ledna natočím, aby vám ukázala, jak tenhle ten make-up funguje v praxi. Je to make-up ve formě sera. Slyšíte to? Je to taková vodička, to je to prostě to sérum. Je nutné to před aplikací protřepat. Make-up ve formě sera. Zní to hezky, ale musí se s tím umět pracovat. A nanáší se to na ideálně dobře zvlhčenou pleť, to znamená po použití nějakého hydratačního séra, nebo krému, nebo olejíčku. Takže já teďka mám třeba nanesený na pleť olejíček a na to mám daný toto a je to perfektní. Stačí toho strašně málo. A vy, kdo nemáte rádi práci s make-upem, že si nejste jistí, jestli to dobře rozetřete, aby to nebylo vidět, tak tohle to doporučuji, protože tohle to fakt nanesete. Je to teda hodně tekutý, na to upozorňuji. Určitě to vidíte v tom ničícím videu, jak se s tím pracuje a jak to potom vypadá. A
dáte, já nevím, dvě pumpičky, opravdu toho strašně málo stačí. Ono vám to většinou steče po ruce, takže musíte rychle pracovat. No a potom to tak jako zapracovat i jako to sérum. Ale mě to maximálně vyhovuje, protože já nesnáším ty hutné make-upy, ty, které v podstatě na pleti jenom sedí a jsou vidět a já se v tom necítím prostě dobře. Mám pocit, že když se na mě někdo takhle mluví třeba zblízka, že to prostě pozná, že mám na sobě třeba kilo make-upu, takže já tady ty make-upy opravdu nemám ráda, takové ty těžké hutné krycí, takže proto já jsem maximálně nadšená tady z tohoto. A musím říct, že co mě ještě navíc moc těší, že to má SPF 15, takže ideální ochrana proti sluníčku. A musím říct, že The Ordinary mě teďka moc baví. Akorát bohužel ty produkty jsou zatím u nás nesehnatelné, takže musíte pátrat v zahraničí po e-shope, kde to najdete. Připravky The Ordinary nakupuju asi nejčastěji z Phil Unique. Mají oficiální stránky Deciem, kde to najdete úplně všechno, kompletní ty produkty, včetně tohoto make-upu. Já si nejsem jistá, jestli na Phil Unique tady ten make-up se ještě prodává. Myslím si, že to je i hodně přijatelný make-up cenově. V přepočtu mám pocit, kolem 200 přijde. Doufám, že to říkám správně, doufám, že vás nešidím. No, že to totiž další dobu, co ho mám doma, minimálně od června loňského roku ho teda vlastním. Takže tak nějak to bude. Ale určitě najdu, vyhledám odkaz a dám dolů pod video. Takže tenhle ten můžu doporučit. Opravdu jemné minimální krytí. Kdo máte rádi, určitě to zkuste, protože tenhle ten make-up mě opravdu nadchl. A myslím si, že nic podobného drogerce jsem tady u nás neviděla. Tak jako lehký make-up. Když tam mi napište nějaký opravdu ultra lehký make-up, který používáte, mě hodně zajímalo, ale zase nepoužívám ho každý den, používám ho jenom na takové ty trošku výjimečnější události, nebo když mám prostě chuť se nalíčit víc a tak dále. Takže ale jinak na domácí běžný nošení nikdy ani nepoužiju ten korektor. No. Další věc, tady mám bíbičko. Tohleto bíbičko jsem právě že dostala, jak mám přeplacený ten Beauty Box Look Fantastic, tak tady ten přípravek tam byl. Je to bíbičko od Skin 79. A je to zase věc, která mě maximálně nadchla v tom, že bych ani neřekla, že to je bibičko. Ono se to chová jak make-up, protože to krytí se rovná make-upu a ten efekt je opravdu neuvěřitelný. To, co to udělá, spletí, krásně vyhladí, krásně kryje, přitom není hutnej, těžkej, je opravdu neviditelný na pleti, ale vypadá nádherně. Takže já můžu tohleto doporučit. Vůbec nevím, jaký je to odstín, protože tohleto je podle mě nějaký univerzální odstín. A působí proti vrázkám, je to SPF 30, takže zase dokonalý pro mě. A musím říct, že tohleto je bibičko, tohleto je make-up, ale ve finále tohleto má daleko větší krytí, jo. Takže tyhle ty produkty já můžu doporučit. Já jsem tady minulý rok, myslím, nebo předloňský rok ukazovala bibičko od Bioderma. Musím říct, že je taky dobrý, ale hold už mi došlo a zase chci vyzkoušet něco novýho. Tak přesunu se teď na pudr. Já moc nepudruju, protože mám pleť spíš suší, přes zimu hodně suchou, přes léto smíšenou, ale když třeba použiju samozřejmě ten make-up nějaký, tak chci tu tvář zafixovat, ale opravdu jenom lehce pudruju. A v minulém roce mě vyhovoval tady ten krém, ne krém, ale pudr od Trinidad z DMK. Mám odstín 0,40, je se zrcátkem a přijde mi takový hodně praktický. Odstín mi sedí, nezalezá do vrásek, je opravdu lehonkatý, takže ten já můžu doporučit a vidíte, že už mi celkem dochází. Takže buď si koupím tento, a nebo zkusím nějaký další. Teď se přesunu asi na obočí. A na obočí mi hodně sedí tady ta tuška od Shi. Je to odstín 002. Je to šedá tuška, která je hodně jemná, vypadá neuvěřitelně přirozeně a tu teda ráda používám. Stojí asi, já nevím, 50 korun. Kupovala jsem ji, myslím, kdysi v DMku a je super. Fakt super. Potom na obočí mi ještě sedí tady ten odstín od Avonu. Saturn Grey, taky šedá tuška. Nevím, jestli se to mi to zaostřuje dneska. Takže tu taky mám moc ráda a doufám, že se ještě prodává. Ale je taková klasicky vysouvací a tu teda mám taky hodně, hodně ráda, moje oblíbená. Potom mám ráda na obočí tady ten gel od Essence, Make Me Brow. To si myslím, že je úplně kulturní produkt, který ukazuje snad úplně každý ve videu. Ale je opravdu skvělý. Jo? Na rychlou úpravu obočí vypadá moc hezky, přirozeně a ten mi teda hodně vyhovuje.
takže taky koupíte v drogerce asi za 50 korun, takže super. No a potom mám oblíbenou tušku, kterou občas použiju i na obočí, ale spíš ji používám na oči, když teda už dojde na to, že si udělám linky. Tak používám tušku od Alverde, kterou jsem si koupila ve výprodeji, tady se dívám za 29,90, jinak stojí 60 korun. A mám odstín 02 a je taky šedá, ale zase jinak šedá, je taková víc tmavo-šedá, taková dramatičtější bych to nazvala. A nevím, jestli to úplně tady má cenu čmárat, protože to úplně nevynikne, ale ta je teda taky super. Takže tu můžu taky doporučit a navíc je to přírodní tuška na oči. Takže v DM-ku koupíte. No a to je všechno, co se týká těch tužek, ale já budu pokračovat asi rovnou stínama, protože dneska jsem si ji trošku teda jako nalíčila oči a použila jsem na to tuhletu paletku od Makeup Revolution, kterou mám hrozně nedlouho, ale no vlastně i dlouho, takový rok a půl určitě. Já jsem si ji koupila na World of Beauty and Spa v Praze, na veletrhu krásy a péče. Takže tuhle tu teda ráda používám. Je tam kolik 12 odstínů, myslím 2, 4, 6, 8, 10, 12 těch odstínů. Hodně hezkých přirozených hnědých. Jsou tam jak matné stíny, tak lesklé stíny a myslím si, že tohleto se dá koupit i někde v drogerce, možná v Rossmannově jsem to někde viděla. Každopádně si to najdu na internetu, dám zase odkaz dolů pod video. No a myslím si, že ty stíny jsou pro mé potřeby naprosto ideální. Já tady mám ještě ráda paletky od Sleeku, ale ty jsem tady ukazovala už před minulý rok, ty vám tady asi ukazovat nebudu, protože ty se nezměnily, ty standardně, klasicky taky moc ráda používám, ale jak říkám, já těm stínům moc nedám teďka. Takže dneska teda jo, já jsem teda chtěla použít jako všechno, co mám tady, abych se tím teda i, abyste to teda viděli, aspoň takhle, jak to vypadá. Takže jsem použila dneska ve videu nebo do videa tuhletu paletku a ta je pro mě super. Každopádně nejsem typ, který by zadal za paletku 900 nebo 1200-1500 za Urban Decay. Vůbec, jako já bych ty peníze investovala úplně jinak, jo. Říkám upřímně, nejsem fakt takový blázen, ale chápu, když má někdo prostě takového koníčka a chce prostě zkusit tady ty věci. No, to zase jako chápu. Řasenky. Co se týká řasenek, nejsem vůbec náročná, akorát samozřejmě podle mě záleží na tom kartáčku. Jo? Je mi jedno úplně, jestli ten kartáček je silikonovej nebo klasický, ale v podstatě už nějaké ty řasenky mám vyzkoušené, ale většinou se vracím k těm, které mi vyhovují a mám je osvědčené. A to je tady ta zelená od Miss Sporty, určitě z mých videí znáte. Několikrát jsem ji ukazovala v líčistých videích a v oblíbencích, určitě taky v nákupech, takže tahle tam mi moc vyhovuje, je tam klasický kartáček. Prostě, já fakt nevím, jestli mi to dneska zabírá ten detail toho přibližování. Tak, tahle ta stojí v DMC nebo kdekoliv jinde v drogerce asi 60 korun a tu teda můžu maximálně doporučit. A potom řasenka, která mě zpočátku nebavila, ale ta mě úplně úžasně vyhovuje, protože ona trošku vyschla a perfektně se s ní pracuje. A to je tady ta řasenka Miss Sporty, Volume Stylist, vlastně krásně natočí, zvedne řasy. Já mám ji dneska i ve videu, jsem s ní nalíčená, takže udělá pro mě úplně dokonalou práci a mě to prostě stačí. Já zase nepotřebuju 24-hodinovou řasenku, na co prostě já potřebuju řasenku, která mě vydrží, prostě když jdu do města nebo na nějakou tu slavnostnější událost, ale tahle ta mi fakt stačí. Takže tyhle ty dvě řasenky jsou za mě v tomto roce úplně top. Držím tady v ruce tvářenky. Tak, pojďme na ně. Úplně nejoblíbenější tvářenka za rok 2017, a myslím si, že vás to nepřekvapí, protože taky jste ji u mě mohli několikrát vidět ve videích, je Milani Luminoso a myslím si, že tohoto taky každý ukazuje prostě ve videích, nějakých top favoritech, v oblíbencích, protože Luminoso je to prostě úžasná barva, nádherná tvářenka. Myslím si, že hlavně na léto ona háže takový jemný šín, ale je prostě nádherná, překrásná, ten odstín je úplně dokonalej. A já ji teďka používám i, mám ji teďka taky na sobě, používám to i přes zimu. Jo, tahle ta mi prostě sedí. Tahle ta to vyhrává na celé čáře. Na internetu ji najdete asi za 200. Já jsem ji kupovala teda taky na veletrhu za asi za 180 korun. A je úplně fakt špičková. Má tady i zrcátko, tady byl ještě štěteček, ten mi holky teda vzali.
ale prostě super tvářenka. No a potom ta druhá teda, po které teda šahám taky ráda, ale méně často, ale občas ji prostě použiju, protože ten odstín je taky nádherný, je teda od Jordana a je to odstín 32 Rose Silk a ta je teda klasická šroubovací a ten odstín je taky nádherný, takový jemně studený, nádherný. Mám samozřejmě i jiné tvářenky, ale řekla jsem si, že tohle to bude maximálně o dvou produktech z určité kategorie, protože jinak by to bylo fakt hodinový video. A opravdu jsem si dala záležet na tom, aby se vybrala ty věci, které nejvíc, nejčastěji používám. Takže Jordana a Milány. Tušky Narty. Tušky Narty používám jak kdy. Jak kdy mám náladu. Někdy musím říct, že je používám častěji než hrtěnky, protože si s nima ráda vyplním celé rty. A za mě, za loňský rok, by to byly oblíbené tušky Narty od značky Trended Up. Mám tady odstín 430 a 240. Já je většinou nakupuju v nějaké akci nebo ve prodeji. Vidíte, tahle ta má taky takovou tu samolepku 29,90. Tohle to jsem koupila asi standardně, ale tohle to je překrásný odstín. Jako 430, to je nádherný odstín, kterou se vždycky vyplním třeba i ty celý rty. A vypadá to moc hezky. Takže jsou super, vydrží celý den. Mám ještě hodně ráda tušky od Essence, ale tyhle ty to trošku převálcovaly. Takže Trended Up můžu určitě doporučit. No a mám tady nějaké rtěnky. Musím říct, že tohle je asi jediná kategorie, kde těch rtěnek vám ukážu trošku víc. Ale ukážu vám i postupně opravdu, jak je mám oblíbené a jak často po nich šahám. Musím říct, že byť má sbírka je opravdu celkem taková široká, co se týká rtěnek. I co se týká značek, tak mojou standardně nejoblíbenější rtěnkou je řasenka. Mám dneska super přeřeky, že? Standardně mou nejoblíbenější rtěnkou je rtěnka od Miss Sporty. Překvapivě, já si myslím, že už tady taky u mě mohli vidět. Určitě jsem o ní už mluvila v nějakých videích, protože ona mi vlastně věnovala kámoška, protože jí nevyhovovala. Odstíny nevyhovoval, nebo výdrž, nevím už, co jí nevyhovovalo, ale na mě, nebo pro mě naprosto dokonalá. Má dokonalý odstín, je to teda odstín 102. Já nevím, jestli doufám, že se tahle ta ještě prodává, protože mám pocit, že jsem ji tam ještě viděla, tak před měsícem v drogérce. A já už mám teda opravdu hodně vybranou. Tady toto už tak nějak mi zbývá, takže určitě si koupím novou. A odstín 102 je pro mě naprosto špičkovej. Jo, úplně nádherný odstín. Takovej i nude. Opravdu se hodí do každého počasí. Opravdu se hodí na běžné nošení. A já si ji třeba i ráda namaluju, i když do školky, protože to vypadá fakt krásně. Já bych to přirovnala i k takovému výraznějšímu balzámu na rty, takovému tónovacímu, jo. A co na ní úplně miluju, je, že se s ní necítím zmalovaná. Jo, když mám třeba jenom lehce namalovaný řasy, nebo vůbec nemám řasy, tak si ji trošku přidám, přitlačím a vypadá to prostě nádherně, jo. Já ji teďka mám na rtech, trošku jsem teda jako ještě přidala, takže, ale ještě jsem tam přidala jinou, jo? Takže není to jenom tahle, ale ta teda jednoznačně ano a musím říct, že stojí v drogerce, já nevím, zase 60 korun, jo, snad. Takže já jsem na toto nenáročná, ale oblíbila jsem si v loňském roce i matné rtěnky a tam musím říct, že mi hodně vyhovovala rtěnka od Avonu, to by byla moje druhá top rtěnka, protože ona má i takový krásný matný obal a ten odstín je zase dokonalý, jo, to je taková korálová. A víte, že taky už ji mám hodně vybranou. A tu taky používám hodně ve videích. I teďka jsem si ní přetřela. Vlastně jsem si přetřela napřed tuhle a pak jsem přidala trošku téhle, aby to bylo trošku výraznější. Zase nádherná, matná, s nádhernou, přinádhernou barvou. To je tadyhle teda. Toto je Avon rtěnka. A myslím si, není tady žádný teda asi název. Ale je tady odstín Rose Awakening. A hlavně na rtech neuvěřitelně dlouho vydrží a nevysušuje mě. Takže to je bonus. Úžasná věc. Úžasná rtěnka. No ale protože mám ještě víc oblíbených matných rtěnek, tak vám musím ukázat i od Trended Up. Odstín 430 mat. Protože ta je taky úplně nádherná. A zase je úplně v jiným odstínu než ta od toho Avonu. Nebo tady to vypadá, že to je trošku jakoby podobný, ale na rtech je to úplně jiný. A tahle ta vypadá teda takto.
Ale musím říct, že tahle ta je trošku víc hydratační, má být matná, než ta od toho Avonu, jo. Takže tou konzistenci mě přijde úplně, úplně jinak prostě. Ale taky je výborná. Těch hrtěnek mám oblíbených hodně. Když by se zdálo, že po nich málo sahám, tak zase, když třeba jdu do města koupit plinky prostě a nějaké věci tyhle, tak tu rtěnku opravdu hodně ráda použiju. Mně to přijde jako taková hodně ženská záležitost a prostě ráda ji nosím. Cítím se v ní hodně dobře a hodně žensky. No a pokud bych měla mluvit o lesku, tak ty lesky jsem teďka úplně nějak vynechala, fakt mi ty rtěnky baví víc. A musím říct, že jediný lesk, který tady mám, je matný a je taky od Jordany. A byl by to tady ten Sweet Cream Matte Lip Gloss. Taky jsem kupovala na veletrhu 09 Rose Macaron. A ta je teda opravdu matná a drží. Ta mě opravdu až ty rty jako dost vysuší. Pokud pod to nedám balzam na rty, tak je to až nepříjemný. Ale zase, je to rtěnka, která je skoro celodenní. Jo. Byť teda za cenu, že máte trošku vysušený rty. No. Takže ten odstín je teda úžasný. A hlavně zaschne a drží. Takže to by byl lesk. Matnej lesk od Jordany. No a už tady mám asi poslední věci. A to je rozjasňovač a tvářenka. Rozjasňovač. Rozjasňovač a balzámy na rty. U toho rozjasňovače tam nebude žádný překvapení, protože to určitě víte, že já mám jeden oblíbený monostín, který ráda používám i na rozjasnění a projasnění tváří a vnitřního koutku oka a pod obočím. Je to můj favorit a je to Rival de Loup 04 Latte Macchiato a koupíte to jenom v Rossmanovi, ale asi ne tady u nás v Olomouci, protože tady jsem to nikdy neviděla, já jsem to kupovala kdysi v Praze, takže a už mám takovej i hodně jako hodně jetej stín, hodně s ním pracuju a je úplně nádherný, jo, a myslím si, že mě ještě vydrží snad další 2 roky, i když tam taky bude ještě nějaká spotřeba, že jo, tak je úplně dokonalej, nádherný, úplně úžasný rozjasňovač, po kterým šám úplně nejvíc. Byť mám třeba i samostatné rozjasňovače, které jsou tomu výhradně určené, tak nejlepší je tady ten prostě stín. No a balzámy na rty mám, nebo hodně zkouším, protože já opravdu, když jdu večer spát, já si dám opravdu silnou vrstvu a když nepoužiju tu rtěnku a chodíme ven, tak taky silnou vrstvu balzámu. A musím říct, že Labello Milk and Honey je můj snad nejoblíbenější balzám na rty, jaký jsem kdy měla a mám, ale myslím si, že už se neprodává. Já ho vždycky kupuji v nějaké speciální akci nebo limitce na internetu, ale v obchodě jsem ho, myslím, nikdy neviděla, takže pokud jste ho někde viděli v nějaké zapadlé dogerce, dejte mi vědět, jestli teda ještě na pultech někde, protože já už mám teda hodně zase vybraný. Nádherně voní, je úžasně hydratační, prostě perfektní, jo. Milk and Honey, mléko med, nejlepší balzám od Labella. I když mám klasicky modrý Labello, tak tohle to je prostě ještě lepší. No a Lotte London, to je balzám, který mi přišel v beauty boxu z Look Fantastic, který mám teda přeplacený ten box na rok, takže tam mi přišel tenhle ten balzámek a Lotte London je taky, myslím si, že značka, která teďka míří, mám pocit, do Rossmana k nám, takže jestli tam bude tenhle ten balzám, určitě si kupte, protože je perfektní, perfektní. Tak a to by bylo všechno z dnešního videa. Určitě pište do komentářů i pro ostatní, nejenom pro mě, vaše oblíbené top produkty, co se týká dekorativky. No a já se budu těšit příště, zřejmě teda u pleťových oblíbenců. Takže se mějte moc krásně a pokud se vám video líbilo, určitě neváhejte dávat like. Tak se mějte krásně. Ahoj! Hello.